Vítejte u dnešního videa. V České republice žije podle oficiálních statistik 61 000 Vietnamců a jedná se tak o třetí největší menšinu na našem území. Před nimi jsou už jenom Slováci a první Ukrajinci. Vietnamce si mnoho Čechů spojuje s nejrůznějšími bistry, tržnicemi a večerkami otevřených i v čase, kdy jsou ostatní obchody již dávno zavřené. Pojďme si tedy v dnešním videu říci o Vietnamcích něco více, jako například proč většina z nich používá příjmení Nguyen, nebo jak fungují jejich rodinné vztahy, od kterých bychom se mimochodem měli rozhodně co učit. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Příjmení Nguyen. Příjmení Nguyen je ve Vietnamu velmi rozšířené a statistiky hovoří o tom, že ho nosí přibližně 40 milionů lidí, což je asi 40% celé populace. Proto i u nás se můžeme setkat s mnoho Vietnamci s příjmením Nguyen. Přitom mezi sebou ani nemusí být příbuzní. Historie tohoto příjmení sahá až do dob, kdy bylo vietnamské území pod nadvládou Číny a poté, co se moci ve Vietnamu na začátku 19. století chopila dynastie Nguyen. Vládnoucí dynastie totiž své příjmení lidem dávala například za odměnu a časté bylo i to, že se lidé uchýlili k oficiální změně příjmení jen kvůli tomu, aby se vyhnuli pronásledování či zatčení. Nguyenovi tedy proto většinou ani nejsou příbuzní a jejich široce rozšířené příjmení pouze postupem času vyplynulo z politické situace v jejich zemi. Čtvrté místo. Rodina. Vietnamci, stejně jako celá řada dalších Asiatů, stavějí svou rodinu na první místo. A vietnamské rodiny jsou opravdu veliké. Ve Vietnamu drtivá většina rodin sdílí svůj dům hned s několika generacemi najednou. Vzájemně si tak pomáhají, podporují se a starají se o nemocné nebo starší členy. Například dát své prarodiče do domova pro seniory je pro ně nepředstavitelné. Spousta vietnamských přistěhovalců, kteří se usídlili u nás, také část svých výdělků po několik dlouhých let posílají právě své široké rodině ve Vietnamu. Vracejí jim tak jejich péči a morální i finanční podporu, kterou jim během dětství, dospívání a studia poskytovali. A nakonec oslavy, svatby, výročí, narození potomka nebo úmrtí člena rodiny jsou vždy velkou společenskou událostí, které se zúčastní všichni členové dané rodiny. Třetí místo. Barva pleti. Pokud jste někdy přemýšleli nad tím, proč asijští turisté nosí v létě deštníky a zakrývají si obličej, tak vám to nyní objasním. V západních zemích se většina lidí snaží být co nejvíce opálených. Lidé tak tráví na slunci dlouhé hodiny a navštěvují solária, protože opálení se cítí atraktivnější. Vietnamské ženy se naopak snaží o to, aby byla jejich kůže co nejsvětlejší. Čím bělejší je, tím atraktivnější si připadají. Proto se často zahalují do rukaviček, kryjí se slunečníky a udržují si tak svou pleť světlou. Tento trend sdílejí také ženy v Indii nebo Číně, kde existují i speciální bělící krémy, které vybělí vaši pokožku. Druhé místo. Káva. Kávu do Vietnamu přivezli Francouzi v roce 1857 a ta se zde stala velmi oblíbenou surovinou. O čemž vypovídá i množství kaváren na ulicích. Po Brazílii je Vietnam hned druhou zemí s největší produkcí kávy na světě. Pro přípravu kávy se zde používá takzvaný filtr, který se naplní kávou a zaleje vodou. Káva pomalu překapává někdy i 30 minut a poté se podává se sladkým kondenzovaným mlékem a často s ledem. Vietnamská káva je také mnohem silnější, než na jakou jsme v Evropě zvyklí. Pro přípravu jedné skleničky se používá 25 gramů kávy a 60 ml vody. V některých kavárnách množství kávy ještě navýší. První místo. Alkohol. Pokud jste někdy byli pít s vietnamským kamarádem, možná jste zjistili, že byl opilý daleko dříve než vy. Nebo že po alkoholu celý zčervenal a nebylo mu dobře. Zjednodušeně řečeno, většině Asiatů z Dálného východu chybí enzym ALDH2, který má na starosti odbourávání alkoholu v játrech. Při absenci tohoto mechanismu alkohol způsobuje zrychlení tepu, zčervenání kůže, zúžení cév uvnitř těla a vlastně by se dalo říci, že působí jako jed. Vietnamec se tak po jednom pivu může cítit podobně jako Čech po 10 pivech. Děkuji, že jste vydrželi až do konce.
Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.